Věděli jste, že Padre Pio z Pietrelciny odhalil, že duše uvězněné v očistci často oslovují živé skrze tajemné a nevysvětlitelné vůně? Vůně, které se z ničeho nic objeví a naplní místnost parfémem růží, fialek, kadidla nebo dokonce nezaměnitelným teplem, které nemá žádný pozemský zdroj. To není legenda, není to folklor. Je to jedna z nejsilnějších, nejlépe zdokumentovaných a zároveň nejvíce skrytých pravd katolické mystické tradice. Pravda, kterou církev uznává po staletí, ale jen málo který kněz si troufne otevřeně vyučovat z kazatelny. Dnes vám, moji milovaní bratři a sestry, odhalím 7 posvátných znamení, že se vám duše z očistce snaží ozvat skrze nadpřirozené vůně. Znamení, které sám Padre Pio zažil, potvrdil a předával svým nejbližším po celou svou výjimečnou životní cestu bolesti a svatosti v klášteře San Giovanni Rotondo. Musím vám hned říct, že 7. znamení je nejsilnější a nejnaléhavější ze všech, protože nese poselství, které může navždy změnit způsob, jakým se modlíte, jak truchlíte a jak milujete své zesnulé blízké. Ale než se k němu dostaneme, musíte pochopit těch 6 předcházejících, protože každé z nich staví na tom předchozím jako schody v posvátném schodišti, které vede vaši duši blíže k závoji mezi tímto světem a tím dalším. Jednoho chladného rána roku 1918 klečel mladý kapucínský mnich před křížem v malé chórové kapli Panny Marie Milostivé. Jmenoval se Francesco Forgione, ale svět ho nakonec poznal jako Padre Pia. Když se modlil, rány Kristovy se otevřely na jeho rukou, nohou a boku a z těch ran nevytékala jen krev, ale i nevysvětlitelná vůně. Parfém tak sladký a tolik odlišný od všeho, co příroda zná, že bratři, kteří k němu spěchali na pomoc, padli v úžasu na kolena. Následujících 50 let tuto vůni následoval Padre Pio napříč kontinenty. Objevovala se v domech věřících, v nemocničních pokojích umírajících, v kostelech tisíce mil od jeho kláštera. Doktoři, skeptici, novináři a dokonce i vyšetřovatelé Vatikánu ji nedokázali vysvětlit. Ale Padre Pio ano. Jednoduše řekl, že ta vůně je znamení. Znamení z nebe, znamení od duší, které potřebují modlitby, znamení, že neviditelný svět je mnohem blíž, než kdo odváží věřit. A teď mě, moji drazí bratři a sestry, to zasahuje až do samého jádra. Řekl také, že tyto znamení může přijímat kdokoliv, nejen svědci, nejen mystici, ale kdokoliv s otevřeným srdcem k Bohu. To znamená vás, to znamená vaši matku, vašeho otce, vašeho manžela, vaše dítě. To znamená člověka, který právě teď sleduje toto video a přemýšlí, proč se mu včera v ložnici objevila zvláštní vůně květin, když tam žádné květiny nebyly. Než budeme pokračovat, musím něco vyjasnit. To, co vám chci říct, není pověra. Není to New Age duchovno. Není to ezoterická blbost oblečená do křesťanského kabátu. Toto je pravá katolická teologie, zakořeněná v Písmu svatém, potvrzená katechismem katolické církve a svědčená svatými kanonizovanými během 2000letí tradice. Druhá kniha Makabejská, kapitola 12, verš 46, nám jasně říká, že je svaté a správné modlit se za mrtvé, aby byli osvobozeni od svých hříchů. Katechismus katolické církve v odstavci 1030 učí, že ti, kdo zemřou v milosti Boží, ale jsou ještě nedokonale očištěni, procházejí po smrti procesem očištění, kterému církev říká očistec. A odstavec 1032 nám připomíná, že od nejstarších dob církev ctí památku zemřelých a nabízí za ně modlitby a oběti, především eucharistickou oběť, aby byli očištěni a došli blaženého vidění Boha. Sám svatý Augustín horlivě modlil za svou matku, svatou Moniku, po její smrti. Svatý Řehoř Veliký obětoval 30 po sobě jdoucích mší za duši zemřelého mnicha Justa. To není pouhá fantazie, moji milovaní. To je víra církve, praktikovaná a vyznávaná po 2000 letí. A Padre Pio, největší mystik 20. století, žil tuto pravdu intenzivněji, než snad kterýkoliv jiný světec moderní doby. Jednou řekl svému duchovnímu synu, že ho navštívilo více duší z očistce než živých lidí. Zamyslete se nad tím.
Více duší ze záhrobí přišlo k němu pro pomoc než tisíce poutníků, kteří přicházeli z celého světa, aby klekli u jeho zpovědnice. A mnoho z těchto duší o sobě dávalo vědět právě tím, o čem dnes mluvíme, tajemnou a nadpřirozenou vůní. Moji bratři a sestry, pokud vám tato slova právě teď hýbou srdcem, pokud cítíte, že není náhoda, že dnes slyšíte tato slova, prosím vás o jednoduchý, ale mocný čin. Napište do komentářů pod tímto videem tuto větu a pište ji jako akt víry, ne jako povinnost, ale jako vyznání vaší duše. Padre Pio, modli se za mé milované zemřelé. Když napíšete tuto větu, nepíšete jen písmena na obrazovku. Přidáváte svůj hlas k tisícům věřících duší po celém světě, kteří právě teď modlí za své zesnulé blízké. A věřím celým svým srdcem, že Padre Pio slyší každou jednu z těchto modliteb. Pokud jste ještě neodebíral tento kanál, prosím, udělejte to hned teď a aktivujte zvoneček, abyste nezmeškali žádná upozornění, protože každý týden vám přinášíme odhalení z katolické mystické tradice, která jinde neuslyšíte. Když dáte tomuto videu like a sdílíte ho s někým, koho máte rádi, konáte duchovní milosrdenství, protože pomáháte, aby toto poselství dorazilo k další duši, která trpí v tichosti, k někomu, kdo ztratil matku, otce nebo dítě a zoufale potřebuje vědět, že láska nekončí hrobem. Tlačítko, to se mi líbí, není jen algoritmus. Je to v tomto případě akt milosrdenství pro živé i mrtvé. Nyní vstupme do 7 posvátných znamení. Prvním znamením, že je duše z očistce blízko vás skrze nadpřirozenou vůni, je náhlý objev vůně růží, když žádné růže nejsou přítomny. Toto znamení má ze všech nejhlubší biblický a mystický základ. Píseň písní, kapitola 2, verš 1 praví: Jsem růže Šaronu lilie v údolích. Verš, který otcové církve, včetně svatého Ambrože a svatého Bernarda z Clairvaux, chápali jako odkaz na krásu a přítomnost Krista a jeho svědců. Když je duše v očistci úzce spojena s Pannou Marií během svého pozemského života, vůně růží často doprovází její duchovní návštěvu živých, protože růže je květina nejužším způsobem spojená s naší paní, mystickou růží. Padre Pio to zažíval neustále. Jeho duchovní děti vyprávěli, že vůně růží naplňovala jejich domovy v momentech velké duchovní potřeby. A když se pak ptali Padre Pia, usmíval se a říkal: to byla má návštěva. Ale také upřesňoval něco, co většina lidí neví. Říkal, že někdy ta vůně nebyla jeho vlastní duchovní přítomností, ale přítomností duše v očistci, která žádala o modlitby skrze přímluvu Panny Marie. Jedna žena jménem Maria, která měla 63 let a žila tichý život modlitby, to zažila na vlastní kůži. Jednoho večera, když se modlila růženec za svého zemřelého manžela, místnost se naplnila vůní čerstvých růží tak silnou, že otevřela okno, protože si myslela, že sousedka zasadila zahradu. Nic tam nebylo. Vůně vydržela přesně tolik, kolik trvá 1/10 růžence, a pak zmizela. Napsala knězi, který osobně znal otce Pia. A ten jí řekl, že je to klasický znak přítomnosti duše jejího manžela, která žádá o další modlitby, a že růženec, který modlí, k němu skutečně dosahuje. Maria pokračovala v modlitbě růžence každou noc za svého manžela a během 3 měsíců se vůně objevila naposledy, ale tentokrát jí doprovázel hluboký klid, jaký nikdy předtím nezažila. Klid, který jí beze slov říkal, že její manžel byl vysvobozen z očistce. Milí přátelé, pokud jste někdy ucítili vůni růží ve svém domě, i když tam žádné růže nebyly, neodmítejte to. Nehledejte hned vysvětlení. Zastavte se, modlete se, nabídněte 10 růžencových tajemství za své zesnulé blízké. Možná držíte v rukou klíč, který otevírá brány nebes duši, která vás miluje a čeká na vaši pomoc. A právě toto vám chci teď předat. Posvátné poznání o tom, jak duše v očistci komunikují s námi a jak na ně můžeme odpovědět nejsilnějšími modlitbami a praktikami, které jsem shrnul v digitální knize 3 klíče otce Pia, trilogie duše. Víte, odhalení o vůni růží je jen povrch.
V této příručce najdete konkrétní modlitby, které sám otec Pio modlil za duše v očistci, přesné zbožnosti, jež učil své duchovní děti, a každodenní praktiky, které podle něj mají větší moc, než si většina katolíků uvědomuje, při osvobozování duší z utrpení. To nejsou obecné informace z katechismu, ale praktická mystická moudrost, kterou otec Pio žil a dýchal 50 let, shrnutá do jednoho duchovního nástroje, který můžete používat každý den. Svatý, jehož jméno nese tento video, nás varoval před těmito znameními. Otec Pio nám dal klíče, jak na ně reagovat s mocí a láskou. Vše najdete v knize a odkaz ke stažení je v prvním připnutém komentáři pod tímto videem. Stáhněte si ji hned teď, ne zítra, ne příští týden, protože každý den bez správných modliteb je dalším dnem utrpení duše, kterou milujete. A až budete mít knihu v rukou, vraťte se k tomuto videu, další znamení vám teprve otevřou oči, když pochopíte 3 klíče, které otec Pio světu zanechal. Druhým znamením je vůně kadidla nebo hořícího vosku, když není zapálená žádná svíčka a v blízkosti není žádný kostel. V Zjevení svatého Jana, kapitola 8, verš 4, čteme, že dým kadidla spolu s modlitbami svatých stoupal před Boha z ruky anděla. Kadidlo v katolické tradici vždy symbolizovalo modlitbu stoupající k nebi. Když se duše v očistci přiblíží k živému člověku a ten ucítí nezaměnitelnou vůni kadidla nebo kostelních svíček, často je to znamení, že duše zoufale potřebuje svatou oběť mše svaté obětovanou za ni. Svatý Tomáš Akvinský ve své Summa Theologica, dodatek, otázka 71, učí, že přímluvy živých, zvláště mše, jsou nejúčinnější prostředek k úlevě duší v očistci. Otec Pio to potvrdil s absolutní jistotou. Řekl, že jedna jediná mše obětovaná za duši v očistci má větší hodnotu než všechny soukromé modlitby dohromady. Ne proto, že by soukromá modlitba byla bezcenná, ale protože mše je opětovným představením Kalvárie, nekonečné oběti Krista, aplikované na konkrétní duši, pro kterou je obětována. Jeden muž jménem Josef, 51 let, prostý dělník, který chodil každý den na mši, začal každý den v 3 hodiny odpoledne, v hodinu Boží milosrdenství, cítit vůni kadidla ve své dílně. Neměl žádné kadidlo ani svíčky. Vůně přetrvávala týdny. Když to řekl svému faráři, ten se ho zeptal, zda nedávno někdo z jeho blízkých nezemřel. Josef si vzpomněl, že jeho starší bratr zemřel před 4 měsíci po dlouhé nemoci. Farář mu poradil obětovat sérii mší za duši jeho bratra, konkrétně gregoriánské mše, tradici 30 po sobě jdoucích mší za zemřelé, kterou zavedl svatý Řehoř Veliký v 6. století. Josef přesně tak učinil. Na 27. den mší se vůně kadidla objevila naposledy, silnější než kdy dřív, a pak zmizela. Josef plakal, protože v srdci věděl, že jeho bratr je svobodný. Pokud jste někdy ucítili vůni kadidla na nečekaném místě, milí přátelé, považujte to za posvátný alarm, výzvu k obětování svaté mše za někoho, kdo odešel před vámi. Třetím znamením je vůně fialek nebo lilií, která se objevuje v hloubce modlitby nebo brzy ráno. Prorok Ozeáš, kapitola 14, verš 5 říká: Budu jako rosa pro Izraele, on rozkvete jako lilie. Lilie a fialky jsou v katolické tradici spojovány s čistotou, pokorou a přítomností svatých. Svatá Terezie z Lisieux, malá květinka, slíbila, že bude v nebi konat dobro na zemi a že její přítomnost bude signalizována padáním růží. Podobně byla přítomnost otce Pia často doprovázena vůní fialek, což potvrdili stovky svědků během jeho života i po něm. Otec Pio také učil, že duše nedávno vysvobozená z očistce, duše osvobozená modlitbami věřících, někdy oznamuje své vysvobození výbuchem květinové vůně, zejména fialek nebo lilií. Byla to její forma poděkování, způsob, jak říct tomu, kdo se za ní modlil, že její modlitby byly vyslyšeny a že je nyní v Boží přítomnosti. Mladá žena jménem Kateřina, 29 let, ztratila babičku a nesla vinu, že u jejího odchodu nebyla. Každou noc se modlila za duši babičky, ale cítila, že to nestačí.
Jednoho rána ve 4 hodiny ji probudila vůně fialek tak živá a skutečná, že usedla v posteli, plně bdělá, s bušícím srdcem. Vůně trvala několik minut a pak pomalu odezněla jako šeptání, které se rozplynulo v tichu. Kateřina pak četla o učení otce Pia, o květinových vůních a pochopila, že ji navštívila duše babičky, ne aby jí vyčítala, ale aby jí poděkovala a ujistila ji, že láska překonala smrt. Od toho rána zmizela vina a byla nahrazena jistotou shledání, kterou nic na světě nemůže otřást. Bratři a sestry, pokud k vám přijdou fialky nebo lilie nečekaně, přijměte je jako dar z nebe a příslib, že vaše modlitby mají nevyčíslitelnou moc. 4. znamením je teplá uklidňující vůně, kterou nelze přesně určit, ale která vás naplní hlubokým a nevysvětlitelným pokojem. Toto je možná nejjemnější a zároveň nejčastěji hlášené znamení ze všech. Není to vůně růží, kadidla ani žádné známé květiny. Je to prostě teplo, sladkost, přítomnost, která vás obklopí jako neviditelné obětí. Evangelium podle Jana, kapitola 14, verš 27, zaznamenává slova našeho Pána. Pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám, ne jako svět dává, já vám dávám. Když je duše v očistci velmi blízko vysvobození, když stojí na prahu mezi utrpením a slávou, někdy vyzařuje duchovní teplo, které živí mohou vnímat svými smysly. Katechismus v odstavci 1031 mluví o očistci jako o očistném ohni, ale také potvrzuje, že tato očista je zakořeněná v boží lásce, lásce tak intenzivní, že spaluje každou nedokonalost. Otec Pio to chápal lépe než kdokoliv jiný. Popisoval duše v očistci ne jako odsouzené vězně, ale jako milované děti připravované na obětí svého otce. Říkal, že jejich utrpení, byť skutečné a intenzivní, je zároveň prostoupeno nadějí, protože vědí s absolutní jistotou, že jednoho dne spatří Boha tváří v tvář. Když se přibližují k živým, tato naděje se občas projeví jako teplo, pokoj, bezejmenná vůně, kterou lidské srdce pozná, i když rozum nedokáže vysvětlit proč. Paní učitelka v důchodu, 70letá Alžběta, toto teplo cítila každým večerem v době, kdy dříve sedávala se svým zesnulým manželem a společně odříkávali večerní Anděl Páně. Popsala to jako vůni domova, vůni samé lásky, něco, co žádné parfémy nedokážou napodobit. Nikdy se toho nebála. Vítala to a modlila se Anděl Páně s obnovenou horlivostí, vědouce, že její muž tam je. Poslouchá, čeká a doufá v modlitby, které ho donesou do věčného světla. A právě proto, moji milí bratři a sestry, vkládám celé své srdce do sdílení moudrosti otce Pia s vámi. A proč se digitální kniha 3 klíče otce Pia, trilogie duše, stala hlubokým společníkem pro tolik věrných duší po celém světě. Povím vám, co mi lidé, kteří tuto práci obdrželi, říkají. Říkají, že jim změnila způsob ranní a večerní modlitby. Říkají, že poprvé skutečně pochopili, jak pomoci svým zemřelým blízkým. Ne vágními úmysly, ale konkrétními, mocnými modlitbami, které otec Pio sám učil a praktikoval. Říkají, že část o duchovním boji jim přinesla pokoj, který dlouho necítili. Jistotu, že v boji nejsou sami a že zbraně víry jsou skutečné a dostupné. Představte si na chvíli něco. Představte si, že se zítra ráno probudíte a přesně víte, co se modlit, jak nabídnout svůj den za duše, které na vás spoléhají, a jak umístit svou rodinu pod duchovní ochranu, kterou otec Pio sám žil a učil. Představte si, že večer usnete s jistotou, že jste udělali vše, co je ve vaší moci, abyste zkrátili utrpení někoho, koho milujete a kdo odešel z tohoto života. To je to, co tato kniha nabízí. Ne teorii, ne abstraktní teologii, ale živou, dýchající, každodenní praxi mystické víry, která proměňuje váš vztah k Bohu, k svatým i k duším v očistci. Odkaz najdete v prvním připnutém komentáři pod tímto videem. Stáhněte si ji hned a zažijte sami proměnu, o které tolik lidí již svědčilo. A pokud vás Duch Svatý pohne, napište do komentářů: Přijímám klíče otce Pia pro svůj mystický život.
Tento jednoduchý akt víry má větší sílu, než si dokážete představit. Pátým znamením je ostrá štiplavá vůně podobná síře nebo něčemu hořícímu, která se objeví krátce a pak ji vystřídá sladká vůně. Toto je nejvíce znepokojující znamení a vyžaduje opatrné rozlišování. Otec Pio byl v tomto velmi jasný. Říkal, že nepřítel našich duší, ďábel, se někdy pokouší zasahovat do komunikace mezi živými a svatými dušemi v očistci. Ostrá, nepříjemná vůně je znamením tohoto zásahu. Ale tady je klíč, a to většina lidí nechápe. To, že nepříjemná vůně je rychle nahrazena sladkou, je znamením, že duše v očistci vyhrála bitvu, že Boží milost překonala temnotu a že poselství duše dorazilo k živému navzdory nepřítelovu pokusu jej zablokovat. List Jakubův, kapitola 4, verš 7, nám přikazuje: odolávejte ďáblu a uteče od vás. Otec Pio toto žil každou noc. Mniši v San Giovanni Rotondo slyšeli zvuky jeho bojů s démony v jeho cele, rány, křik, údery. A přesto každé ráno vycházel z cely s vůní květin, růží, fialek, což bylo znamení, že milost zvítězila. Pokud jste někdy pocítili krátkou, ostrou, nepříjemnou vůni, kterou rychle vystřídala něco sladkého a klidného, nebojte se. Udělejte znamení kříže, vzívejte jméno Ježíše, volejte Otce Pia a svého anděla strážného. Vězte, že duše bojuje, aby se k vám dostala, a že láska je silnější než jakákoliv tma. Muž jménem Tomáš, 45 let, toto zažil jedné noci při modlitbě za svého zesnulého otce, který žil těžký a problematický život. Vůně něčeho hořícího naplnila místnost a Tomáš pocítil vlnu strachu, ale vzpomněl si na slova Otce Pia a udělal znamení kříže, nahlas řekl: ve jménu Ježíše Krista přikazuji každému zlému duchu odejít. Za pár vteřin hořící vůně zmizela a byla nahrazena tou nejkrásnější vůní růží, jakou kdy poznal. Tomáš pochopil, že duše jeho otce se k němu dostala a že jeho modlitby jsou teď naléhavěji potřeba, než kdy dřív. Zavázal se k 9denní mši za svého otce a na konci těchto dnů strach zmizel, nahrazený tichou jistotou syna, že jeho otec je očišťován láskou větší než jakýkoliv hřích. Šestým znamením je vůně čerstvého chleba, pečení něčeho výživného a teplého, která se objeví ve vašem domě, aniž byste cokoliv pekli. Toto je méně známé znamení, ale otec Pio ho zmiňoval svým nejbližším duchovním dětem a má hluboký eucharistický význam. Evangelium podle Jana, kapitola 6, verš 35, zaznamenává slova Ježíše: já jsem chléb života. Kdo ke mně přichází, nebude hladovět, a kdo věří ve mne, nebude nikdy žíznit. Vůně chleba je znamením duše v očistci, která konkrétně prosí o eucharistii, o svaté přijímání obětované jejím jménem. Svatý Tomáš Akvinský učí v sumě, že eucharistie jako zdroj a vrchol křesťanského života má účinnost, která přesahuje živé a zasahuje i věrné zemřelé. Když duše posílá vůni chleba, vysílá tím nejpokornější a nejnaléhavější prosbu: nakrm mě, vyživ mě. Nabídni mi chléb života k mému vysvobození. Otec Pio někdy plakával po mši a když se ho ptali proč, říkal, že viděl duše v očistci, jak sahají po eucharistii jako hladové děti po chlebu. Vyzýval každého katolíka, aby přijal svaté přijímání co nejčastěji a aby každé přijímání obětoval za konkrétní duši v očistci. Babička Rosa, 78 let, cítila vůni čerstvého chleba v kuchyni každou neděli ráno po dobu 3 týdnů po smrti svého syna. Nepekla chléb, její trouba byla studená, ale vůně byla nezaměnitelná, teplá, kvasnicová, živá. Její farní kněz, zbožný muž, dobře znalý mystickou tradici, jí řekl, že její syn prosí o svaté přijímání. Rosa začala chodit na denní mše a obětovat každé přijímání za svého syna. 3. neděli se vůně chleba objevila naposledy, silnější a sladší než kdy dřív. A s ní přišla radost tak hluboká, že se nemohla několik hodin přestat usmívat. Věděla s jistotou, kterou může dát jen mateřská láska, že její syn je v pokoji. A nyní, moji milovaní, chci vám připomenout, co jsem řekl na začátku. 7. a poslední znamení
je nejsilnější a nejnaléhavější ze všech. A schoval jsem ho až na tento okamžik, protože vše předtím bylo přípravou na to, co teď uslyšíte. 7. znamením, že je duše z očistce blízko vás skrze nadpřirozenou vůni, je tato. Vůně osobního parfému vašeho zesnulého blízkého, parfému, který nosila vaše matka, kolínské vody vašeho otce, vůně vaření vaší babičky, vůně oblíbeného mýdla vašeho manžela. Toto je nejosobnější, nejintimnější a nejnezaměnitelnější ze všech znamení. Kniha Moudrosti, kapitola 3, verše 1 až 3 nám ujišťuje. Duše spravedlivých jsou v Božích rukou a žádné utrpení se jich nikdy nedotkne. V očích bláznů se zdálo, že zemřeli a jejich odchod byl považován za katastrofu, jejich odchod od nás za zkázu, ale oni jsou v pokoji. Když duše v očistci posílá svým živým blízkým vůni, je to nejpřímnější zpráva, jakou může poslat. Říká, jsem tady, jsem skutečný, nezapomněl jsem na tebe a teď potřebuji tvé modlitby víc než kdy dřív. Otec Pio to opakovaně potvrzoval. Řekl truchlící vdově, která v obýváku ucítila vůni manželova tabáku, že její manžel je přítomen, že je v očistci a prosí ji, aby nepřestávala modlit. Mladému muži, který v autě ucítil vůni matčina parfému, řekl, že na něj dohlíží, ale že potřebuje, aby byla za její duši sloužena svatá mše. To nejsou pohádky. Jsou to zdokumentovaná svědectví ze života kanonizovaného svatého muže, jehož tělo neslo Kristovy rány 50 let, muže, jehož svatost desítky let prověřovalo vatikánské sídlo, než byla potvrzena a oznámena celému světu. Žena jménem Angela, 55letá, ztratila sestru náhlou nemocí. Byli celý život nerozlučné. 3 dny po pohřbu Angela seděla sama v sestřině pokoji, držela jeden z jejich šátků, když se místnost naplnila vůní jejího parfému, specifickou vůní, kterou sestra používala více než 20 let a kterou by Angela poznala kdekoliv na světě. Angela nevykřikla, neběžela pryč. Zavřela oči, přitiskla šátek k srdci a zašeptala, jsem tady, budu za tebe modlit, dokud nebudeš svobodná. Začala denně odříkávat korunku Božího milosrdenství za svou sestru a pravidelně navštěvovala mši svatou za její duši, a to celý rok. Řekla, že vůně se během té doby vrátila ještě 3krát, pokaždé slabší, pokaždé klidnější, až naposledy přišla s tak jemným teplem, že Angela věděla, že její sestra vstoupila do nebe. Řekla, už netruchlím, čekám s radostí, protože vím, že jednou budeme zase spolu a tentokrát navždy. Drazí bratři a sestry, chci teď promluvit z nejhlubšího kouta svého srdce. Pokud jste se mnou došli až sem, pokud v těchto 7 znameních něco ve vaší duši probudilo, už tušíte, že nejde o obyčejné poznání. Je to posvátná moudrost. Moudrost, která mění životy, léčí rány, spojuje živé s mrtvými nezlomným poutem modlitby a lásky. A chci, abyste měli všechny nástroje, které potřebujete, abyste tuto moudrost žili každý den. Proto existuje digitální kniha 3 klíče otce Pia, trilogie duše. Není to jen kniha, je to duchovní společník, denní průvodce, poklad modliteb a praktik, které sám otec Pio používal k osvobození duší, ochraně rodin a boji proti silám temnoty světlem Kristovým. Přemýšlejte na chvíli o někom ve své rodině, kdo by tento dar potřeboval. Možná je to vaše matka, která stále truchlí za otcem a potřebuje vědět, že její modlitby k němu docházejí. Možná je to váš syn nebo dcera, kteří se od víry vzdálili a potřebují něžnou ruku, která je povede zpět. Možná je to váš manžel či manželka, kteří nesou břemeno viny nebo smutku, které může zvednout jen Boží milosrdenství a přímluva otce Pia. Stáhněte si knihu pro sebe, ano, ale také zvažte, že ji darujete někomu, koho máte rádi. Odkaz najdete v prvním připnutém komentáři pod tímto videem. Vložit do rukou někoho, koho milujete, nástroj, který ho přiblíží k Bohu, naučí ho mocně a s jistotou modlit se za zemřelé, dá mu duchovní zbraně, které používal sám otec Pio. To je možná ten největší čin milosrdenství, jaký dnes můžete vykonat. A pokud tuto pravdu cítíte ve svém srdci, napište do komentářů:
Má rodina bude požehnána mystickými klíči Otce Pia. Toto vyznání víry bude znít v nebi a věřím, že se za každou takovou rodinu sám Otec Pio přimluví. Než se společně pomodlíme, dovolte mi nabídnout vám praktický plán, který můžete začít hned dnes, právě teď, na základě všeho, co jsme si řekli. Za prvé, kdykoliv ucítíte nějakou tajemnou nebo nevysvětlitelnou vůni, okamžitě přestaňte, co děláte, udělejte znamení kříže a řekněte krátkou modlitbu za duše v očistci. Nejjednodušší a nejsilnější modlitbou je modlitba věčného odpočinku. Věčný odpočinek dej jim, Pane, a světlo věčné ať jim svítí, ať odpočívají v pokoji. Amen. Za druhé začněte denně nabízet 1/10 růžence speciálně za své zemřelé blízké. Otec Pio říkal, že růženec je zbraň a 1/10 růžence odříkané s láskou a pozorností má větší hodnotu než celý růženec odříkaný roztržitě. Za třetí, nechte sloužit mši svatou za konkrétního zesnulého člena rodiny. Kontaktujte svou farnost a požádejte o mši za duši. Pokud je to možné, požádejte o sérii gregoriánských mší, 30 po sobě jdoucích mší, které mají zvláštní tradici účinnosti při osvobozování duší. Za čtvrté, modlete se denně korunku Božího milosrdenství ve 3 hodiny odpoledne, v hodinu velikého milosrdenství, a obětujte ji za nejopuštěnější duše v očistci, ty, kteří na zemi nemají nikoho, kdo by za ně modlitbu přinesl. Za páté, před spaním každý večer řekněte tuto jednoduchou modlitbu, kterou učil Otec Pio. Pane Ježíši, svou nejdražší krví, smiluj se nad dušemi v očistci, zvláště nad těmi, které jsou nejvíce zapomenuté a nejvíce potřebují tvé milosrdenství. A nyní vám musím nabídnout důležitý rozdíl. To, o čem jsme dnes mluvili, není magie. Není to formule, která automaticky přináší výsledky. Je to modlitba a modlitba je vztah s živým Bohem, který nás slyší, miluje a odpovídá podle své dokonalé moudrosti a milosrdenství. Znamení, která jsem popsal, jsou dary, ne záruky. Jsou pozváním prohloubit svůj modlitební život, ne nahradit svátosti nebo běžné prostředky milosti. Vždy zůstaňte v společenství s církví, vždy přijímejte svátosti, vždy hledejte vedení věrného kněze a vždy si pamatujte, že nejlepší ochranou před klamem je pokora. Pokora říct, Pane, úplně tomu nerozumím, ale důvěřuji ti. Modleme se nyní společně, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pane Ježíši Kriste, ty, který jsi zvítězil nad smrtí a otevřel brány věčného života, přicházíme před tebe s pokornými a důvěřivými srdci. Děkujeme ti za společenství svatých, za nezlomné pouto lásky, které spojuje živé i mrtvé v tvém mystickém těle. Prosíme tě, skrze přímluvu Otce Pia, tvého věrného služebníka, který nesl tvé rány na svém těle a nikdy nepřestal modlit se za trpící duše, podívej se s milosrdenstvím na naše zesnulé blízké. Osvoboď je od každé bolesti, očisti je svou láskou, veď je do plnosti svého světla. A prosíme tě, Pane, skrze přímluvu Panny Marie Mystické růže, Matky milosrdenství. Dej nám milost rozpoznat znamení, která nám posíláš, odpovídat vírou a modlitbou a nikdy nestrácet trpělivost v přímluvě za ty, kdo už sami za sebe modlit neumí. Otče Pio, milovaný Boží světče, prosíme o tvou mocnou přímluvu. Modli se za naše rodiny. Modli se za naše zesnulé matky, otce, děti, manžele, sourozence a přátele. Modli se za nejopuštěnější duše v očistci. A modli se za nás, abychom vytrvali ve víře, naději a lásce až do dne, kdy se znovu setkáme se všemi, které milujeme, v věčném objetí Boha. Panna Maria Karmelská, ty, která držíš v rukou slib osvobození duší v očistci, obal nás i naše milované mrtvé svým ochranným pláštěm a ved nás všechny bezpečně domů. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Ať na vás a vaše rodiny sestoupí požehnání všemohoucího Boha, Otce i Syna i Ducha Svatého, a ať s vámi zůstane navždy. Jděte v pokoji, moji milí bratři a sestry. Sdílejte toto poselství s někým,
kdo ho dnes potřebuje slyšet. Sdílejte ho s někým, kdo ztratil milovanou osobu a potřebuje vědět, že láska je silnější než smrt. A nezapomeňte, odkaz na 3 klíče Otce Pia trilogie duše čeká na vás v prvním připnutém komentáři níže. Je to požehnání nejen pro vás, ale pro každou duši, kterou vaše modlitby od dnešního dne osloví. Ať s vámi kráčí Otec Pio, modlí se s vámi a vede vás na této posvátné cestě. Až do dne, kdy bude setřena každá slza a každá duše, kterou milujete, bude stát